Takže nacházíme se v obnoveném Mendelově skleníku. Toto je to místo, kde vznikla genetika, kde v 19. století, v letech 1860, Gregor Mendel dělal ty své pokusy na hrachu a přímo tady, jak půjdeme my nebo jdeme, tak on chodil na 27 tisících rostlinách hrachu, objevil zákony dědičnosti, z níž později vznikla genetika. Vlastně je to v rámci spolupráce Rakousko-Česká republika operační program a my tady byly jenom základy. Já jsem dlouho jsme tady chodili a bylo nám to líto, že vlastně nejvýznamnější místo vědy není v České republice víc ukázáno, není spravováno tak, jak bychom si asi představovali. A takže jsme se domluvili s bratry Augustiniány, protože se nacházíme v augustiniánském klášteře, i Mendel byl augustinián, tak jestli bychom nemohli skleník nějakým způsobem rekonstruovat. Bratři souhlasili, vybrali architektonické studio Chybíka Krištof, asi nejslavnější brněnské a jedno z nejslavnějších českých architektonických studií. A ti přišli s návrhem tohoto krásného multifunkčního prostoru, který už nebude sloužit jako klasický skleník, ale jako místo setkávání. Gregor Mendel se narodil 1822 u Olomouce, ale v Rakousku, protože tehdy to bylo Rakousko. On sám byl německý mluvící, ale Rakušané ho doteď berou jako, že byl Rakušan, Němci, že Němec a my samozřejmě, že byl Čech. On sám o sobě mluvil jako o německý mluvícím Moravanovi. Nicméně v rámci tohoto projektu jsme chtěli ukázat i na to, že Mendel studoval ve Vídni, kde tehdy byl vlastně univerzita, kde se naučil, pak vlastně ty metody, díky kterým mohl pracovat, matematiku a kombinatoriku, kterou pak použil vlastně v biologii jako vůbec první. A proto vlastně našimi partnery projektu byla Vídeňská univerzita a Vídeňská zemědělská univerzita a na české straně Masarykova univerzita, která se stará o Mendelovo muzeum a samozřejmě augustiniánský řád. Takže ten projekt byl vlastně cíle na vědu a jedna z jeho hlavních, respektive jeho hlavní aktivita byla obnova skleníku, ale bylo to i spoustu vlastně společných workshopů, seminářů, jak na rakouské, tak na české straně, aby jsme si vlastně společně připomínali tohoto génia. Je to multifunkční prostor, Mendelův skleník, nicméně když se podíváte, tak máme tady vlastně trojskla, speciální zastínění, takže může to být jakákoliv akce. Máme tady výstavy, různé vernisáže, svatby, ale například i komerční prezentace, takže ten prostor je skutečně multifunkční a krom toho, že sem dopoledne můžou přijít děti z muzea se podívat na to, jak se tady snažíme pěstovat hrášky nebo máme tady nějakou drobnou výstavu, tak večer tady může být v podstatě jakékoliv kulturní vystoupení nebo například o víkendu svatba, takže je to skutečně jako multifunkční a zatím se nám nestalo, že bychom nějakou poptávku odmítli kvůli tomu, že by se nezapadlo. Vlastně skleník už sám o sobě byl budovaný tak, aby byl moderní a udržitelný, takže vedle skleníku je velká podzemní místnost za vašimi zády, kde jsou speciální tepelná čerpadla, která nám vlastně umožňuje skleník ať vytopit, případně vychladit. Nicméně tím, že skleník je koncipován i tak, že má na každé straně 4 velkoprostorová zajížděcí nebo otvírací okna nebo plochy, dveře, jak to nazveme, tak zatím ho běžně větráme vlastně přirozeně a je tady příjemné prostředí a navíc funguje za stínění venkovními žaluziemi nebo roletami, které nám většinu tepla vlastně nechají venku. Takže tento prostor, ač je to jenom sklo, ocel a beton, tak je zde velice, velice příjemně. Vlastně vidíme tady symbolickou výstavu, která je na těchto plakátech. Máme minulost, přítomnost a budoucnost. Jak si vlastně umělci s architekty představují, jak bude Mendelovo náměstí nebo tady klášter fungovat. S tím, že je to taková jako
spíš zajímavost, když nám sem přijdou exkurze s dětmi, tak aby si dokázali Mendla nějakým způsobem nebo genetiku přiblížit. Jo? Například tady víme šroubovici DNA, která byla vymýšlena až po Mendlovi, ale aby studenti chápali nebo líp se jim zžívalo s tím, co vlastně Mendel objevil a jak současná věda pokračuje vlastně v práci na dalších pokusech. Máme tady i maketu sochy Hrachovina. To je vlastně vítězný model, který byl v soutěži a díky němuž vlastně mezinárodní porota vybrala sochu Hrachovina, která je na Mendlově náměstí. Máme ve skleníku i vlastně Mendlův rukopis jako umělecké dílo ve skle. To je ta nejdůležitější práce, s největší pravděpodobností nejdůležitější práce určitě na našem území, pravděpodobně ve střední Evropě, srovnatelná se zápisky teorie relativity Alberta Einsteina. Jo, takže tady jsou ty základní vzorečky A, A, B, který znají vlastně děti ve všech školách, nebo učí se o nich ve všech školách na světě. S tím, že na západě učebnice biologie vždy začíná Mendlem a Darwinem. A jak říká náš velký podporovatel Marek Orkovácha, vždy přesně v tomto pořadí. Jo, takže jsou to skutečně dva největší biologové vůbec.